kdyby mě rozuměl, tak by věděl, že ho tady budu kamerovat. Hello, hello, a tady máme náš hotel. To je tam na druhé straně. Kde je hotel? Tam je na druhé straně. A to není náš hotel, my tady budeme přibržďovat, nezastavujeme pouze přibržďujeme. A mě přišlo spousta lidí, jako. Zadívám. Ne vůbec. Ne, přišlo. Je to docela plno. Ježišmarja, to co nechceš vidět, no. Jmenujeme to minice, no? Jo. Pošlej tam chlapit, jak vystupuje? Protože chudáček se mě zblblé. Chodí nám poschoneš? Jo, my jenom na minus jedna. Ještě opatraj důle, hejzle. Dělej. Dělej. Vidíš to? Yes. Otevírej. Sezame, otevři se. Kurva, otevři se. No. Ne kurva, sezame, vole. Ježišmarja, to jsem. Mám otevři. Pojď se jenom tak mrknout. Mamo, tak co? Co budeš zvedat? Ty rámce tam? Ne, tady ten pás. Jaké? Tady ten? Tady ten bílý pás. Hele, dívej, co tady jsou tady činky. Vidíš, chlapeček na něm. Ráno jdeš? Přesně na něho? On se děl... Zapni to. On off. Mamo, vacha, mám šaty, vole. On off. No. No tak půjď běhat, vole. To jsem si zapnul pozvolna. Vidíš tady někde povrch? Ne, nevidím. Stát tam. To nepomůže. Tak asi toto nefunguje. Hey man, what start this? Start. Start, please. Počkej, nevím, jak jich nám spolu. Opět, jak to bylo. I think it does not work. To musí být asi v elektrice. Jo, tak. Thank you. Myslíš? Ty budeš to jenom chytráte. Musíš se domluvit, že jo? Nějaký rozbitý. Jak to vypněnem na večeři? To tady musíš držet. Tak na to teda přijdem. Se postereš, ho nechci. To je co? To je na nohy. Na nohy, to chceš na nohy. Já si budu zvedat tady to. Jde to? Toto. Tak jdem. Pojďme hned na večeři. Já to vezmu letem světem, nejď z kraje, ale... Tady máme na večeři, tady máme na bazén. Kam máme jít? Tam je co? Co to je tady to? Přiští to. To jsou turecký lázně. Hele, a tady je herna. Máme si po večeře. Pojďme je jíst. Já se tady vyprdím. A vrátíme se zítra. Vrátíme se do džimu. Však to musíme tady projít. Sorry. Sorry, thank you. Co ne? Ano. Jo. Ne. Saď se. Já se nevsadím, ale to totiž jde.
Nevsadíš se, protože jo. No hlavně, že restaurant je před námi. Vidíš to? Ne, ne, ne. Ne. Restaurant no. No. Tak tady tu CK, jo, za 10. Jo? Čím to bude? Takže, co tady dneska máme? Melona. Hele, dívej se. Piča chleba. Tak to pojďme projít, máme čas, teď to nespěcháme. Já bych si dala určitě toto. Ale tady jsou nějaké polívky. Toto projít. Jaká je? No, nevím, ani název. To jsou těstoviny, tady je majda, tady máme saláty, tak do toho jdu. Nějaké borek. To jsou vandí, budou kuřecí určitě. Tak to je jasný, vandě. Myslím, že mají hranco, tam mají hranolky. Tady mají co, kulanky. Ty prosímky. To jít nebudem. To je ještě od oběda. Někde dál. Ty vole, se mi otvírají a to je jako kobylky tady. Ty kusku. Ukáž? Ne, to je rýže. Aha, mají tu bramborovou kašky zlato. Tady jsou drýždičky, pojď ještě kousek dál, jdem si doprojít. Snad nemáme stoleček, musíme najít. Hezky, dívej. Tady volný stoleček, asi zasedneme. A kávička, maminko, kávička bude. Tak máme smůlu. Tak kam jdeme sem? Tak se rovno můžeme jít dokoupat, ne? Chceš sedět tady na slunku? Ne, tady ne, určitě ne. Tak kam? Jdeme to zpátky vzít, když bude volné stoleček? No, Vandí, co jsi vybral? Tady každý rychle zabrat stůl. Nevidím. Už jsme zaspali totiž. Tady ti říkám, že je ta kobylky. Tam je volno, nebo není? Není, ty se tam dohadují o něčím. Ty, ale tady venku je stín. Víš, ten chce nabírat, já jdu teda tady ven zabrat stůl, jo? Co? Já jdu ven zabrat stůl.